Proč to naházíš? Nevím, protože jsem bohatý. Bacha, utíče ten mravenec! A bejt pryč! Lidi, zdraví vás Rider a já jsem tu společně s Nerem a s Rym. Těpéro, zdravíte Nero. Kdo má z vás na hlavě tu do záchoda, takový ten zvon? To jsem já. Neběhejte mi v cestě, já vidím ty pruhy dvakrát. Už to měním. A Crazy Craft teda nebyl hodně dlouho. A já bych se vás teda chtěl zeptat, jestli vůbec máte zájem o to, abychom v něm pokračovali. Takže pokud chcete, abychom natáčeli Crazy Craft, tak určitě dejte like a napište něco do komentářů. A dneska vůbec nevím, co budeme dělat, podívám se, co to mám za věci. No. Dobrý, s tím zvonem tu probíhá. Záchod. Díky, jsem ukradl branko, co to bylo vaše. Co, my tam je strašně moc věcí. Jo, ty vlaka, ale fakt a nemáme to vůbec rozstříděné. A... Já mám ještě blbý rozlišení, že ty čestky se mi neukazují celý. No, takhle to má být. Ne, já mám malý rozlišení, Dani, takže to vidím jo. Jakoby, že nahoře to máš kusek, ne? Mhm. Mhm. Jo, aha, jo, už to nemám, jsem zrovna full screen, nebo už se. Mhm. No, já se teďka nastavit nebudu, to pak potom udělám. A mohli bychom tady začít už stavět docela, jakoby. To jsme mohli pomalu. Nechcete někdo zničit tam, jak byli ty mravenci, tak tu ohradu a zadělat to. No, tak jo, já mám takovou easy. Jo, my máme tady ty vajíčka. Mhm, já jim tam vidím. Jo, na zoo. Mhm. Tak jo. Jo, budeme potřebovat... Máme sand? Nevíte, jestli máme sand? Možná. Měl by tam být asi půstaku. Tady mám 48. Ne, tak tady. Já jo, mám 11 sendů. Aha. Jo, ty díry. Počkej, ty jsi nový odjer, co mám tady? Ty lavičky. Gravel máme? Je. Gravel myslím taky, že jo. Jo, a kde? Jo, tak to už nevím. Tady jsou dva gravely. Máš dva. Já potřebuji trošku víc gravelů. Jo, máš dva. Musíte zajít pro gravel. Já tam můžu stále ještě píše. Já si vezmu jenom tady. Jo, tady mám ještě jeden, ne. Nevím, tak 20 asi bude stačit. Tak jo. Padám dolů. Tady najdu. A kobl máme tady, nice. Budu se snažit. Proč to naházíš? Nevím, protože jsem bohatý. Bacha, utíče ten mravenec! A bejt pryč! Nikdy fajtě tam mat. No, se nevím, co? Co? On se točil, on byl tak zmatený. Ty ho omámíš, ty ho droguješ, co se nedělá. Potřebuji další várku. Takový svetovaný mravenec prostě, ne? Sandu! Já asi začnu s těma věcma, co chci udělat, takže nejdřív to zkusím, jestli to vůbec bude fungovat. Rider, házím ti to. Jo, okej, okej. Chytej. Tak mi to dávej. Máš v sobě. Počkej, jak to mám v sobě? No. Mám to tu. Tak, teďka potřebuji udělat kleště. A kleště se dělají takto. Jináčí kleště. Na to ty kleště. Tak, mám kleště a... Ještě potřebuji ocel. A ocel se dělá takto. Jináčí ocel, ty protože tam jedeš. Tak, máme ocel a můžu si vycraftit tu záhadnou věcičku. Zase to bude. No, to já taky ocel. Jestli tam jel ty kleště a ocel. Oh, mám to tu! Chceš si to taky udělat? Jo, můžeš. No, no, se dostane, bych pryč nedal. Takže já vám k tomu hodím věci, jo. Takže si to berte po jednom. Vstupujte si do řady. Kdo tam je první zidy? Já tam stojím už. OK, takže počkej, jdem po pořadě, jo. Tak. No dík za kobl. No teď to ti musím dát. Jo, aha. To potřebuješ k tomu. No. No a dej do prvního, do levýho rohu dej kobl. No. Vedle toho dej gravel. No. Pod kobl dej sand a vedle sandu dej dirt. Jo, jinak je baterka. No a potom ti musím dát ještě tady 4 kobly. Mhm. No. Máš to? Aha. Uh-huh. To si dej normálně jenom tak jako do toho do čtverce. Jo, mám steel trošku. No, ocel. Jo. A kleště ti hodím tady. Davida steel mám prostě. Jo, jinak kleštičky. Máš to?
Jo. No. A dej si, baterky si dej do toho prvního slotu, jako dolů do sloupce, prostě. No. Vedle, nahoru toho vedle dej dvě ocely. Jo, dvě, no. Dolů taky dej dvě vedle. No. A uprostřed dej kleště. Jak uprostřed? No uprostřed. Prostřed. Tak musím jít do krafťáku, ne asi, tam nemám to. No, když v krafťáku to máš dělat celou dobu. Jo, já to dělal u sebe. Jo. Počkej, to ti mám jako říkat všechno ještě jednou? Ty nemáš nic udělanýho? Máš akorát tu oce... Já to vidím, udělá to tu Teslu. Jo, jo, jo. Jo, já jsem si to našel, jakoby, jak se to krafťá. Okej, okay, máš to? No, tak si počkej, už to dělám. Ještě kleště. Mám to. Máš to u sebe už, inventu tu Teslu, jo? Jo. Ok, tak to ještě to nepoužívej a pojď ty Nero tady. Já Nero vyhodil steel, Nero, máš tady za sebou steel a tady máš ještě kleště. No ten steel se vám taky mohl hodit, no. Díky. Prostě já ti tady naházím pár bloků. Ježiši. No co to bude? Co to ty hodil? Tak. Já jsem ti hodil tolik. O, to nevadí. Díky. Tu ocel máš? Mám steel, jo, mám steel. Ok, nice. A víš, jak se to dělá? Podívej se, napiš si to když tak do toho. Jak se jmenuje? Aha, Tesla jenom. Tesla říká, že jo. Ne, já jsem... Jo, Tesla, tady to mám. Jo, to je easy, to je nice. Zde, pojď sem taky ještě. Jo, ale já ještě dám tam ty takové ty železné věcičky, nebo to je. Ty to je ten steel? Baterky. Jo, baterku, co jsem si dělal. Jo, ty máš baterky ještě. No, co s tím, Raider? No a udělej si ještě baterky, protože to si potřebuješ k tomu, aby ti to fungovalo. Jo. Potřebuješ baterky, jenom vedle prostě v inventu, potřebuješ jo. Mít. Vždyť stačí. Aha, nice. Tak, udělám Tesla a to už bude víc. Kolik jich potřebuji? To je jedno, prostě udělej co nejvíc můžeš. Mhm. Já mám dva staky. Tak, no, já jakoby taky, po 16. Mám Teslu, nice. Ok, a teďka se vydáme hledat, pamatuješ si Zidy, jak jsme toho škorpiona nemohli zabít? No. No tak půjde se podívat, jestli tam vůbec je, když ne, tak zabiju jenom nějaký ty monstra po cestě. A nebo si ještě tak počkáme na večer. Si dám ptáka. Dobrý pták! Tak já si dám, počkej, lítá tenhle ten. Ne, počkej, ten nelítá. Tak za vámi. Já si nepamatuju, kde byl, ale... Musíte vás. Počkej, mám tady ptáka. Bylo to úplně na začátku. A ta, já tam počkej no, letím. Já jsem tady jakoby. Jsme se spawnuli, tak jsem. Aha. Já nevím vůbec, kde jsem teďka. Já jsem se taky nějak ztratil. Počkej, tak jste někdo u toho, kde jsme se úplně spawnuli? No, já myslím, že to je lomeno spawn. Lomeno spawn jsem našel akorát lucky block. Jak? Aha, nic se, se nedá portovat. Tak já ho rozbiju. Ok, tak ho rozbij. Potřebuji najít ten začátek. Jo, tady to je. Je na čí, tady? Kofem, jo, tady. Ale pochybuju, že to budou. Ten škorpion určitě utek. Si pamatuju úplně, jak nás prostě zabijí a tady byli jo, škorpioni. No. Ušel někam stávám do toho. Nemáme ještě to vajíčko na něj. V čestě, na to škorpiona. Podívejte se tam, kde jsou ty vajíčka a jestli tam je na škorpiona. Jdu se podívat. Ok. Když tak můžeš zkusit si něco jiného, zkusíme prostě damage jenom na něj, jak to dává. Okay. Jo, je tady. Tak ho pojď semka donýst. Mhm. Tak mám jednoho a pojď semka donýst. Já přesně jsou dvě věci takový záhadný. Záhadný. Zdravý. Ok, jsem tu. Kde jste vy? Tak. Tady. No tak se portněte na mě, když tak. No, tak já jsem uryděl. No já jsem. A já nevidím si tyho, počkej, kde? Já jsem ten pták. A Nero, kde? Je, já jsem u jiného ptáka, sakra. Co? Ještě jsem někým jiným. Tak jdu to, jo? Ok. První věc. A... Jo. Jo. Bože můj, do něj se ani netrefím! Sakra! Utečte do něj! Já střílil! Oši mrtvej, ne? Vy se byste zabili? Jo, jo. Počkej, nestřílej tolik, to si plejtváš ty. Oši, já mám něco... Plejtváš si baterky, Zidy. Ty co mám? Je. Já nevím, co to je. A jo. A když to držíš prostě tak pořád jakože střílíš a jako ubíde ti jenom jedna baterka, když to držíš a když to pustíš a pak znovu, tak ti ubíde další. Aha. Protože to spíš jenom drž jako na tu jednu ránu. Je. Yeah. Tak já jdu toho skorpiona. Mně chybí baterka. Ty nemáš baterky? Auto s baterky. Tak na Nero, já ti dám baterku. Já jsem ti chtěl dát, ale tak. Tady máš baterky. Spawnu toho škorpiona, jo? Ok, ale kde? Počkej, je ho tam. Je, pomoc, zabij to! Jau? To zabolí jakože? Kamo, už ho blesku! Už po něm šlehám. On co malý? Já nevím, kde to je. Ne, já jsem... Je.
Ale Čiloši, já jsem ve vzduchu jak a stále ho střílím. Jdu po něm zezadu, oh shit! Za chvilku bude mrtvej, tak on jde po mně. Po něm taky střílím! Bleskujte ho! Rychle, ježišmarja. On utíká. On dostává jiný tyho rány. Ježiši, nechoď po mně! Ne- Je. Tak jo. Umři. Vidím. To musíme sundat. Počkej, se taky proměň mi na ptáka. Já mám na dobrou taktiku. Ne! Nechoď po mně, nechoď po mně. Bože můj. Já jsem se nejdřív proměnil na toho ptáka. Ne. Já po něm půjdu, já. No. Už je skoro mrtvý, Joši. Jsem tu, jsem tu. Já půjdu. Šmar, ty nadšíte mi. Je. Tak ten nero dostal jen nic. Já už nemám baterky. Já taky ne, já musím jít rukou. Já mám 6 baterek. Ty kráso, zabiješ to? No nevím, jak to, že ne? Hoši, já jdu mečem. No já už jsem vyslal. Když jsi měl víc baterek než já, jsem ti hodil, jak je možný, že já mám 6 a to jsem tu dobu a tady jsem měl. Ohohoho, mě odpálil. Jste zadrýč. Kolik má HP? On má 100. To je mrtvý za chvilku, za malý okamžik. Stále střílem, hoši. Já to přijdu a hned padnu, ty vogo. Bože můj, on je taky silnej, ty jo. On jde pod pohně, on mě nemá rád, ty vogo. Už má 60. Já furt střílem. 58. Kostu do něj. Za chvilku je mrtvej, ty ježiš. Ne, jde si baterky. Bože můj. Všichni mečem do něj. Já jdu mečem, neboj se. Ale 30 furt, dápek. 30 dápek, teď mě... Ty vogo, ne. Zemři, on píchá zase. Je. Dáte ho? Škorpione, ježišmarja, on mě pálil. Jo, no mě taky, 27 hápek. Ouuu. Já jsem si nezemřel v tomto fightu. Počkej, what the f? Aha, mě to ukazovalo na toho jinýho škorpiona. 24. 10, 20. To už sundáme! 17. Rychle, 13. To už musíme sundat. 8. Umři! 9! 5! Dobrý odpočty! Ježiš, bože můj! On si se mnou hraje ping-pong! Asi tak. Umři! Jedna! Kočte, pojďme, on má jedno hápko! Je mrtvý, mamo! Kdo ho má? Já! Ty se z něho probíš! Máte z něho nějaký věci? Já vůbec nevím. Jo, obsidia. Kámo, co to máš obsidia na sobě? Emperor Scorpion Scale. Zidy, co to máš na sobě? Jak to máš? Ty máš nějaký, nějakou obranu? Fire resist. Já jsem snědl jabko. Jo, aha, tak proto, okej. Okay. Kráso. Je radši Tesla. Je celkem silný, tyjo, ale jako ten škorpion, do toho jsem celé jako koukal. To byl jinakší, jakože. To se, já jsem vůbec nečekal, že takhle to bude dlouho trvat s tímhle s tím. To asi tak. Třeba jako jak jsem to třeba testoval prostě, tak normálně třeba s tím, nevím, ten Nightmare úplně padl tak rychle, víš co? Jo, no. Tak ten dostával hity za 42, on jenom za 7, nebo za kolik. No, no, no. Ale byl jinakší odolnej, tak. Nero? Ano? Ty máš svoji duchůlku, tu bleskovou takovou, nebo tady jenom tenhle ta jedna? Jenom ta jedna, svoji nemám, no. Jenom tam ta, no, ta tam dostav. Ne, víš, co si můžeme udělat? No, no, no. Víš, jak to bude třetit ten motýl, ne? Ten velký. No, no, no. Tak si můžeme udělat motýly brnění. Oh. Akorát, že mám jenom na jedno, takže ho udělám. Jo. A budem se muset nějak půjčovat, nebo já nevím. Jo. Či já jsem motýl osobně. Chcete ho teďka někdo? Ne. Ježiš. Nero, chci si vyzkoušet, co na něm všechno je. Já tady ukážu lidem. Koukej to si. A teď dám tobě. Koukej. Ouuu. Inačí motýl. S brýlema. Kde? Oh, a zde takovej tady takový velký, ne? Jo, to vím, tady to. Ty brýle k tomu dodávají prostě taky, tady to. Ten cvek, ty brýle. Já vím, ale prostě ty enchanty, co jsou na něm, to je úplně nice. Protection, to je jo, nice. No, tohle brnko jsem přece Nerovi vzal, nebo jakoby... Jo, to vždycky předtím padlo, no. Jinak Nero, předtím se Zidem jsme koukali na to, nevíš, jak funguje to prase tady? Jo, to prase, to sám nevím. Jo. Tam právě si dáme nějaký donate. Takže my ho máme, vlastně tady máme jenom na ozdobu. No právě, jakože. Okay. A mi se líbí, jako je dobré.
Že v dalším díle říkal Nero, že zničí tady tu farmu, aby jsme tady měli místo na stavění. Dobrý škorpio. Ty máš na sebe pořád ty enchanty? Jo, já jsem snědl další ty. Jo, to je prdeláč. Jo, no. Je, mě rozumělej. A ještě jsem tady upravoval tohle, to tady tomu se budeme věnovat na dalším díle, potom si uděláme. Je, ne, já nechci čurat, já jsem se vyčural trošku. Jenom trošku, kdo tady dával ty tři postele? Ty jsi dlouho. Jo, no. To vůbec nevším. Takže příště teda budeme se věnovat tady tomuhle z tomu. A já si myslím teda, že to pro dnešek mohlo být všechno. Kdo jsi hrál s tím lagem? Nedo přiznej se, že jsi to byl ty. Jsem si chtěl pohrát, no. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě zanechte like a se určitě u dalšího videa. Čus. Ahoj. Čau.